Ráda bych vám představila novinku nakladatelství Hurá čtu a tou je knížka Baletky. Jako ilustrace jsme využili obrazy francouzského malíře Edgara Degasse a jako téma Degassovu fascinaci prostředím baletní školy nebo vůbec baletních vystoupení. Ta knížka je ve 3. úrovni čtení, to znamená, že už je pro čtenáře, kteří nějakým způsobem ovládli techniku čtení a dokážou se už lépe soustředit na obsah. Jak vidíte, ty texty stále nejsou moc dlouhé, písmenka jsou taková, aby si třeba ještě děti zvládly ukazovat prstem nebo si řádek podložit, aby se jim lépe četlo. Je to takový příběh o tom, jak se vlastně dívka změní v baletku a co všechno musí trénovat, aby na konci mohla vystoupit na baletním představení. A protože čtenáře 3. úrovně už nezaskočí nová slova, naopak ta nová slova je zajímají, tak je tam spousta zajímavých nových slov, které jsou spojené s prostředím okolo baletek. Je to knížka z řady umění a na konci je taky uvedený seznam obrazů, které jsme použili jako ilustrace, včetně datace a jejich názvu.